Je tady pan Odvárka. Vy vypadáte dobře. Obraz slavného malíře visí 75 let v galerii Vzhůru nohama. Je tak umělecky silný, že to nikdo nepoznal a asi se tam nedostal žádný teoretik. V Kostelci byli usčítáni z matky, řekl soud. Volby se kryly z hody. Tam některý hodovali u voleb a některý volili na hodek. To by mělo být vždycky dost daleko od sebe. Myslivec si z lesa udělal pěstírnu, marihuánu sklidila kriminálka. Otázka je, co s tím udělala kriminálka. Tohle jsem dostal před chvílí na WhatsApp. To se mi zdá výstižný. Jelikož podle nejnovějších směrnic o zachování soukromí nesmíme pacienty volat jmény, nech mě paní s natrženou prdelí laskavě následuje. Tak. To bylo všechno.